vlastně masa, tak jako myslím, že dobrý. Perla Negra, tyjo, to se mi nemůžu říct ani na video, protože mi to zablokujou, tyjo, ale fakt se to tak jmenuje, podívejte. Čpičo, nevím, jestli to není problém. Tohle jí zandal do prdele. Do prdele. Do prdele. Tak to je jiná perla, ty vole. Tak to je perlička jak piče, vole. Takovýhle balík, pojďte se na to. Hele, zase perla Negra. Blinkový...